Protože vy jste dali 122 miliard Ukrajině a Ukrajincům. Zároveň jste o 100 miliard cirka zvýšili českým občanům daně. Rekordně o 1 bilion korun vaše vláda za tyto tři roky zadlužila Českou republiku. O třetinu jste zadlužili republiku za celou dobu naší samostatnosti. A my vám říkáme, vládo, brať ten bilion. Peníze na český občany nejsou, protože jste je prošustrovali za předražení zahraniční zakázky a na cizince a do ciziny. A teď já se chci právě zeptat. Takže a teďka na české občany dělá sbírku nezisková organizace ADRA a nezisková organizace Člověk v tísni, pane aby Okamuru, promiňte, peníze. Sbírky a od ADRY a dalších charitativních organizací jsou... Ale já bych vás, paní požádat, abyste jako jedinému mě neskákala do řeči. Já vám... Tady se vedou monology a já bych pane vás Okamuro, chtěl požádat... Pane Okamuro, já vás jenom usmírňuji, promiňte, vy jste mi neodpověděl na otázku. No, já... Jestli se chcete něco zeptat pana Rakušana, já vám dám já prostor, ale prosím, takže... kde vy byste hledali peníze pro obnovu území. A jenom promiňte, dodám, že sbírky se konaly a konají při všech živelních katastrofách. Teď jsou tři možnosti, protože vláda prošustrovala ty peníze z českého státního rozpočtu úplně jinam než na české občany, tak skutečně je možnost, já se vás ptám, chcete zase zvýšit občanům daně, jo, jako za to, jak jste rozkradli ty peníze do ciziny. Za druhé, chcete tedy klečet na koberci v Bruselu a doprošovat se Bruselu o nějaké peníze, na které si stejně Evropská unie půjčuje ze společných dluhopisů, za které ručí i Česká republika, anebo budete zvyšovat daně. Takže zvyšovat daně, zadlužovat republiku, to už tady pan Bartoš řekl, že chtějí přijít do sněmovny a žádat nás o to, aby ten monstrózní dluh přes 200 miliard korun, jako jak byste monstrózně zadlužili Českou republiku, tak chcete zadlužovat ještě víc, dyť je to fiasko ta vaše vláda. Pane Okamuro, Česká republika peníze má, ale vy jste prošustrovali do zahraničí, takže to je otázka na vás a nedávejte teďka to za vinu nám v opozici, který jsme vás na to celou dobu upozorňovali, že to nemáte dělat. Děkuju, pane předsedo. To bude dotaz ve sněmovně na vás. Děkuju, pane předsedo. Možnosti chcete udělat. Pane předsedo, jenom podotýkám, že na moji otázku, jak byste to řešili vy, jste mi neodpověděl, jenom poznámka. Já jsem vám odpověděl. Já bych postavil, oni jsou tři roky ve vládě, já bych postavil rozpočet tak, aby byla rezerva pro české občany, aby se nedávali peníze na předražené zahraniční zbraně a na nějaký Ukrajince a Ukrajinu. Tím pádem bychom měli v rozpočtu 100 miliard navíc minimálně a teď by bylo na české občany. Já jsem vám odpověděl. Oni udělali opak, prošustrovali peníze dokonce i z té rozpočtové rezervy, zadlužili republiku a teď jsou peníze naše občany.